Původně tady měl místo mě stát Dan. Jenomže přišel pozdě, dostal za to flákanec, urazil se a řekl mi, ať si sem teda stoupnu já. No tak jsem si sem stoupnul. Odbor pozemních komunikací a drah magistrátu hlavního města Prahy navrhuje opět zavést časovou platnost vyhrazených jízdních pruhů pro autobusy, taxi, cyklisty a záchranný systém. Návrh momentálně leží na úřední desce magistrátu a je možné k němu podávat připomínky nebo námitky. Důvodem pro tuto změnu je údajný a nijak nepodložený nesouhlas veřejnosti a také hledání kompromisního řešení. Poslední výmluva zmiňuje nižší provoz při momentální epidemii. Celkově se jedná o 30 úseků na hlavních tazích v Praze. Oproti tomu předchozí náměstek pro dopravu Petr Dolínek předložil před 2 lety ve sněmovně návrh na možnost okamžitého pokutování řidičů, kteří vyhrazený pruh používají nelegálně. Tento návrh je momentálně ve druhém čtení a sněmovna o něm bude rozhodovat v nejbližších dnech. Tarif PIT minimálně o 1/5 dražší. Tuto myšlenku vyslovil minulý týden středočeský radní pro mobilitu Petr Borecký. Důvodem výrazného navýšení cen má být podle něj očekávaný propad daňových příjmů vzniklých schválením vládního daňového balíčku, vinou nějž se výrazně sníží příjmy krajů z daní. V plánu je upravit ceny alespoň o inflaci za posledních 10 let, která činila 21%. V praxi by tak dnešní nejlevnější jízdenka PIT již nestála 12, ale 15 korun, jednodenní jízdenka pro cestování po celém středočeském kraji by přišla na 180 korun na místo 150 a za roční kupon na jedno pásmo byste dali odhadem o asi 600 korun víc, nově 3600. K návrhu Borecký zároveň jedním dechem dodává, že by byl rád, pokud by se nárůst cen podařilo vyjednat i s hlavním městem Prahou, aby se jízdné v systému mohlo zvednout plošně najednou. Správa železnic plánuje, že by v březnu mohla vyhlásit architektonickou soutěž na podobu železničního mostu mezi Smíchovem a Výtoní. Konkrétní detaily se zveřejní až s vyhlášením. Pražský radní pro dopravu Adam Scheinherr prozradil, že památkáři souhlasili s rozšířením mostu o 3. kolej na severní straně a zároveň se zřízením železniční zastávky na Výtoni s přestupem na MHD. Tato zastávka by mohla kvalitně nahradit zrušené nádraží na Vyšehradě a zároveň zpřístupnit železnici řadě novým cestujícím. Most je od roku 2004 nemovitou kulturní památkou a v současné době stojí pod Vyšehradem už 120 let. Výpadky příjmů se rozhodlo začít řešit i další z českých krajů. Ovšem nikoli zvýšením cen jízdného, nýbrž zásadní redukcí spojů. Ústecký kraj plánuje sebrat dopravě 10% jejího rozpočtu. Loni měl krajský odbor dopravy k dispozici téměř 3,2 miliardy korun. Návrh rozpočtu pro letošní rok přitom počítá jen s částkou přibližně 2,8 miliardy, z nichž na samotnou dopravní obslužnost by měly jít 2 miliardy. Počítá se tak s redukcí 10% objednaných spojů. Autobusy přijdou o 12,9% financí, železnice pak o 10%. Kraj se tak možná dostává do nekonečné spirály, kdy omezená doprava již nebude dosti atraktivní pro cestující a jejich odliv pak následně povede k dalšímu škrtání spojů. 18. ledna byl zahájen provoz na zrekonstruovaném šumperském autobusovém nádraží. To je nově vybaveno zelenými střechami, klimatizovanou výpravní budovou nebo takzvaným chytrým osvětlením, které se rozsvítí při průchodu pod ním. Nového autobusového nádraží se nedávno dočkal i Benešov u Prahy. Zde terminál sice není tak moderní, zelené střechy na něm třeba nenajdeme, ale kvalitní zázemí zde také nechybí. V budově pro cestující se zároveň nachází i dispečink dopravce ČSAD Benešov. Musíme zároveň ocenit skvělé propojení autobusové dopravy s železnicí, kdy je autobusové nádraží s železničními nástupišti propojeno společným podchodem. Určitě jste již zaznamenali, že internetem čas od času proletí fotografie aut, která v nádržní ulici zapomněla sjet z kolejí a najela tak přímo do tramvajového pásu. Všiml si toho zřejmě i dopravní podnik a tak se na onom sjezdu přednedávnem objevilo několik patníků, které by měly řidičům vyslat jasnou zprávu, tudy ne, vážení. Tak se nechme překvapit, jak účinné toto opatření bude. V minulém expresu jsme vás informovali o výluce na tramvajové trati do Hostivaře kvůli nově budovanému terminálu na Zahradním městě. Součástí úprav bylo i zdemolování původního železničního mostu, po kterém vedla stará trať přes Strašnice. 19. ledna se tak skutečně stalo a most byl srovnán se zemí.
Nyní bude ještě probíhat odstranění zbývající části podjezdu, aby mohlo dojít k rozšíření průběžné ulice. V souvislosti s výstavbou terminálu nás čeká ještě jedna velká několikaměsíční výluka, která proběhne během léta. Liberecký kraj by se pro všechny ostatní, včetně ministerstva dopravy, mohl stát vzorem ve vypisování soutěží na železniční provoz. Zatímco stát je s oblibou řeší a smlouvy dokáže podepsat i pouhých několik desítek hodin před spuštěním provozu, v Liberci soutěž na provoz vlaků z Liberce na Tanvald a do Frýdlantského výběžku začínají připravovat 5 let dopředu. Zájemci tak budou mít dostatek času na zajištění požadovaných nových vozidel či na nábor dostatku personálu. Škoda, že ministerstvo dopravy nemá sídlo v Liberci. V sobotu večer nám končí první etapa výluky na Zahradním městě, na kterou hned plynule naváže omezení na úplně opačné straně Prahy, když ve stejnou chvíli odstartuje měsíční tramvajová výluka v Chodkově ulici. V rámci ní vyjedou na Praze 6 hned 3 výlukové linky. 30 z Divoké Šárky na Špejchar, 32 z Vypichu přes Pražský hrad a Hradčanskou na Petřiny a 35 z Bílé hory na Špejchar. Dále nás čeká poněkud netradiční výluka metra C, kdy bude o 2. únorovém víkendu přerušen provoz mezi stanicemi Ládví a Florenc. Podrobnosti k této výluce ovšem dopravní podnik teprve připravuje. A více už toho v dnešním expresu nestihneme, protože odtud za chvíli odjíždí Šukafon Express ve směru Praha hlavní nádraží, který by Dan rád využil. Já se s vámi loučím a pusťte si nás zase příště. We'll be right back.